předal druhý na památku Petru Volný způsob. Dráha Rybě, Tomová Šubovovesí, podmovinu České Pilovice. Dráha Hatýny, Lady Po, Kribín Šport, Manuša Šafajtici. Dráha Čižiny, Bibi Kingdomu, Lavaní České Pilovice. Dráha Pěje, Omondřej Omr, Slavia Omurov, Dráha 6, Lenin City, David Randl, RSS Pepeber, Rybin Ferranin, Dráha 7, Jan Mica, USK Praha, držitel rekordu toho závodu a Dráha 8, Josef Omr, Lavaní České Pilovice. Come on!
Dobija dvojno 358-01 a Honza Mimicala jako třetí. Tobias Holm, David Brandl a Jan Mimicala se to připravili na vyhlášení vítězů po 100% hodního